Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Surviving Mars. Ještě jsme neumřeli, ještě žijeme, ještě jsme tady. A já už to buduju. Já jsem to postavil minule, ok. Já myslel, že to teprve plánuju a ono už evidentně jsem to doplánoval, tak. refueling 59-60. Budeme být hotovo brzy. Brzyčko. To je strašně vtipný, jak... Zajímavé, že to jelo pomalu takhle. Já jsem jednou klikl na plus a najednou to jelo super rychle. To je jedno. Nějaký divný. A co my chceme a co my potřebujeme? Jo! Já jsem si minule rozhodoval, co všechno potřebuji přivézt, že jo? A to spíš potřebuji rozhodnout teďka. Šajt. Rozšíříme hranice, protože budeme doplňovat, můžeme rozšířit asi úplně, protože budeme teďka doplňovat sem hlec. Hele, co kdybychom mi tady postavili, je tady, máme nějaký storage na fuel? Máme. Sector scanned. Víte co, aby oni to vozili sem přímo nějak. Že tady budou naše přistávací plochy, řekněme, třeba, proč ne. Tak, sektor scanned, mám nastavený další, suprově, superiózně. A my teda, já musím vymyslet, už nám to tady bliká, že můžeme odeslat tu raketu, jak se to jmenuje Prometheus 1. Já musím vymyslet, nebo si vzpomenout, co jsem to vlastně, že potřeboval. Jo, my ho máme furt ve výběru, my ho teď můžeme postavit, co jste mi říkali v komentářích, že ho můžeme znova. Ale už se tady napíše, jestli i na to jakoby znovu postavení potřebuju zase ten prefab, anebo ne, a pravděpodobně asi ne, protože to tady nikde nepíšou. Dobře. Oni tam psali, že můžu ovládat drony a jakoby převádět je na různé úkoly, tak jsem myslel, že tady bude nějaký jako složitější ovládání. A tady je v podstatě jenom priorita. Zapnout, vypnout. Vyžádat si údržbu. V podstatě to jakoby zbourat. A jediný pravděpodobně nějaký jakože ovládání je... rozšířit, zmenšit tu zónu. Tohodle. No dobře, necháme to takhle. Oni mají těžkou zátěž. Což je způsobeno tím, že jsou jenom 4. Já bych potřeboval víc asi dronů. Jenže drony my můžeme vyrobit pomocí tohodle vlastně, že jo. Tady. Construct drone. Jenže na dron potřebuju drone assembler. A potřebuju drone prefabs. Drone prefabs jsou právě postavený v tom drone assembler. A drone assembler, pokud jsem to pochopil, dostanu z techu nějakýho. Requires research, jasně. Mám já tady drone assembler? Machine parts factor... To je tady, ne? Ne. Že by se mi to tam až pak jakože objevilo. Nebo oni to stavějí. Co dělá tohle? Generates research. To jsem si myslel, jenže už nepíšou, kolik to generuje. Ne, kašlem na drony. Já jsem teďka říkal, že budu potřebovat polymery, že jo? Tak 15 polymerů, tak 15 machine partů a 5 electronics třeba. Hele, uvidíme. Kolik tady mám tohodle? 64, 30, 30. To je hodně. Že bych... oni nemusí fungovat, že jo, totiž furt. Já mám tady 129 a 30. Co kdybychom tomuhle řekli?
ať prostě přestane pracovat. Kamaráde, vypni se. Nemusíš pracovat furt. Je super, jak to oni to vozejí takhle do prostředka. Jo, do postavit, jo, teda raketu. Prometeo, ne, takhle. Jo, teďka vlastně ne, mi to, ono to stačí poslat a pak si vybereme teprve. Jasně, pak si vybereme. Pak si vybereme, co... Co chceme to. Co chceme importovat. Milestone achieved. Odpálíme raketu. Udělali jsme milestone, že jsme odpálili raketu z Marsu 15. den, což nic moc. Ono to sol, jakože, že jo, protože na Marsu to je jinak časově, ale prostě budeme tomu říkat den. Tak, raketa nám letí zpátky na zem. A my máme baterky plný, přebytek je 12,4. Já myslím, že třeba tohle nemusí vůbec fungovat. A stačí takhle. Jedna baterka plná, druhá baterka plná. A ty nemusíš fungovat. Počkej, tady máme někde hourly production power grid 22,7, total demand 9,2, takže máme docela přebytek krásný, takže to asi můžeme vypnout další. 16,4, můžeme vypnout asi i tenhle třetí, že jo? 10, 0,8 máme přebytek. No, my je stejně budeme aktivovat, protože, nebo spíš asi tady to navážeme, protože ten dům si řekne o hodně. Tady nám dronníci vozejí konkrét, beton, abychom to postavili, to je paráda. No a my se asi zaměříme teďka na... Na tohle joudu. Můžu mu zadat jakože, jeď sem, ale prdlajs, ale to víš jo. Okej, zrychlíme to, zrychlíme to. Ej, vybíjíme minus 46, protože samozřejmě večer nebo v noci solární panely nejdou. Možná bych mohl vypnout jeden ten a nechat jeden zaplej ten, co by na to. Jo, zapneme jeden a tenhle vypneme. Jo, minus 1,4, to je dobrý. To se kompenzuje krásně. Oxygen tank máme v plnej. Já nevím, jestli třeba se vyplatí teďka postavit druhý ještě oxygen tank, jako... Tohle už máme taky plný. Co já s tím proboha mám dělat s tímhle s tím? Milestone achieved. We have an oxygen shortage. We have a water shortage. We have a power shortage. Máme nedostatek všeho, kyslíku, vody, elektřiny. Máme další milestone. Postavili jsme dům, 16. den. Paráda. A máme nedostatek všeho, protože tam není nic připojený. Takže my uděláme následující, prosím pěkně, cables. Cable, cable, cable. Připojíme vás z této sítě asi. Povedem to odsaď. Povedem to odsaď. To je jedna věc. Druhá věc je... Postavíme tam... Jednu trubku. Semhle. Tím připojíme kyslík. A z water tanku připojíme tady se čepuje, ale strašně pomalu ty dronníci. Jo, protože všichni dronníci v podstatě teďka pracovali na něčem jiném. Ty táhni pryč. A tenhle už je hodně zaprášený chudák.
A pomalu se jim doplňuje to palivo. Ale už to vezou, hoši, už to vezou. Tady máme dva water tanky plný. No jasně, no, ono vyplatí, nevyplatí, že jo. To je to, že to musíme prostě nějak vybalancovat. To, že budeme mít dva water tanky, je super, máme zásobu vody, ale potřebujeme takovou zásobu vody. Jo, když nám produkce je taková a spotřeba je maková, tak přece si to člověk jak nějak spočte a zjistíte, jestli potřebujete velký zásoby nebo ne. Když samozřejmě se to hodí, když půjdete do mínusu a nemůžete zrovna postavit nebo navýšit výrobu. Mimochodem, tady bych asi snížil. Ty směny možná uvidíme. Jo, protože ono, sice si postavíte další tank do zásoby, jenže ono to není jen tak, že? Protože ten tank se nějakým způsobem opotřebovává a spotřebovává materiály, tady konkrétně kovy, stejně jako tohle. Kovy, ne toho youtubera, ale kovy jako tady kovy, co tady natěžíte. To byl skvělý vtip. Doktore, ten se ti poved normálně. A ten budou všichni vzpomínat ještě dlouho. Tak, my to napojíme asi odsaď. A dáme to asi semlec. Bylo taky krásný konstrukce tady. A pak prostě tady můžeme udělat druhý dom, a třetí dom, a čtvrtý dom, a pátý dom, a šestý dom. Můžeme tam udělat domů, kolik chceme. Tak, to se staví. Tady je rover tenhle, tady je tenhle, ten Yoda. Hele, ono by to chtělo kovy nějak. Hele, počkej, my máme tady palivo. Tady máme palivo, normálně oni sem vozili to palivo. A nikdo by to neřekl. A kde máme nějaký kov? Tady je kovů. 15, to je málo. To nejsou kovy už. Pojď sem, hele, pojď to natěžit. Co mi chodem dělá tady ten Yoda? Dojede tam? Myslíte, že tam dojede? Se úplně nejsem jistý. Já si tím teda zrovna jistý nejsem, to je fakt blbá mapa, to jsme vychytali hodně, hodně blbou mapu. Hele, tady se nedá sjet. Tohle z toho. To by mělo jít, ne? A tady vjet. No tady asi ne. Zkusíme to tady s tímhle s tím roverem. Pojď, kamaráde. Tak. Kyslík. Anomálie, super. Kyslík se nám tady doplňuje. My máme produkce 2. Spotřeba 1. A tím pádem bychom mohli teoreticky vypnout směnu. Noční směnu třeba bychom mohli vypnout. V noci lidi dejchat nemusí, to spějí, že jo? proč tenhle Yoda? To vozí sem. To je blbě postavený tohle. Tohle nám nepracuje. Třeba machine part. Jo. Jenže my nemáme machine part, že jo. Teda máme, ale nemáme ho tady. Kde máme machine part? Tady máme 5 machine partů, tady máme 1,5 machine partů. Pojď. Loudni to tady. Loudni machine party všechny, protože to je fakt potřeba. Tahle raketa se bude doplňovat velice pomalu. Vzhledem k tomu blbému tady umístění tohodle. Dají si třeba zakázat nějaký věci? Fuel. Můžete zakázat uskladnění některých surovin. Nebo surovin některého typu v tomto skladišti. Žádné další suroviny tohoto typu nebudou sem transportovány.
Paráda. Paráda. Tak. No, tohle to vypneme. A to je přesně ten případ, kdy se vám hodí jakoby zásoby. My nemáme ani kov tady. To je to hodně špatný. Pojď. Všechno tady vylož. Všechno. Tak. Kde jsme objevili anomálii? Tady, dobře. Ty jsi tady. Se mi vybije určitě. A už myslíš, že už to zvládneš? A co ty druhej, kamaráde? Myslíš, že to sjedeš? Jsi terénní rover, ne? Přece. Zrychlíme. Hele. Vypadá to jako, že ne, asi. Kouká na to, ale nechce se mu. A co tady? No tady není ani kudy. Takže my jsme takový uzamknutí, to je krása. Jo, mimochodem jsem se chtěl podívat ještě na tu elektřinu, teda jak jsme na tom. Jo, tady je to v pohodě víceméně. Tady máme minus jedna, protože jsme napojili elektřinu sem, ale to je... Přes den máme minus jedna. No. Dobře. Dome jsme zprovoznili. My ho můžeme vypnout. My ho můžeme vypnout. Protože ho nepotřebujeme teďka. Takže nám nemusí zbytečně žrát ty věci. To znamená 5,5 plusu jsme najednou. OK, jak jsme na tom s raketou? Available rockets 1. Takže passenger... Passenger? Passenger. Tak to jo. Tady, já jsem na to koukal jenom tak nějak jakože zlehka. A vy si můžete vybírat typy, tady máte vlastně jakoby, kdo se vám přihlásil. Máte rozdělený do různých věkových kategorií, dítě, mladistvej, dospělej, středního věku a senior. Samozřejmě asi úplně nechceme ze začátku nějaký děti a seniory, protože děti nemůžou nic dělat a seniori nám hnedka umřou. Nic ve zlým seniori, ale tady je vždycky popis toho, co to může, jo? Co ta věková kategorie je schopná a neschopná dělat, takže třeba děti chodí do školy, logicky, a potřebují speciální budovy typu playground, jako hřiště a nursery, jako nějaká... Jako dětský doktor asi nebo něco takového. A aplikanti, nebo ti, co se hlásí a mají více požadované nějaký traity, tedy v podstatě jakoby ty vlastnosti, tak budou pozváni na tu palubu. A ti, kteří mají nežádoucí ty vlastnosti, tak budou odmítnuti. My nemáme ani seniory, ani děti v nabídce, my máme 18 z 26 možných mladistvích. Já přemýšlím, že vezmu asi starý, nebo dospělý. Převážně. My můžeme, ta raketa má kapacitu 12 lidí, takže já bych viděl třeba, že vezmeme 10 dospělých a 2 mladiství. Jo, tady jim dáváte palec nahoru, palec dolů, takže my to vezmeme asi takhle. My si už asi nemůžeme vybrat jako přesně kolik jich chci, že jo? Tohle je v podstatě trade, teda. Oni to berou jako tu věkovou kategorii berou jako trade, ale trade často bývá jako schopnosti typu jako tenhle lepší farmář, tenhle lepší opravář a blablabla. A dobře, tak jo. Jakorát jsem teda doufal, že budu moct na tu loďi nalodit i nějaký zboží. A to je docela průser, takže já teďka musím přemýšlet. Což bude bolet nad tím, jestli my si nepošleme spíš zboží a pak až si pošleme lidičky. To je docela blbé. No to je blbé hlavně z důvodu, my si můžeme tu raketu koupit, kolik stojí raketa? 500 mega.
My máme, nemáme moc peněz. Dobře, jedna věc. Jak je na tom? 16.60, to bude trvat dlouho. Problém je, že nám dochází polymery a machine party a já se obávám, že my nebudeme schopni jaksi to udržet, tu kolonii, když nám dojdou. Jo, protože polymery potřebujeme na baterky a machine party potřebujeme tak nějak na všechno, skoro na ty, tyhle sty, na tohle sto. Na tohle sto potřebujeme covid, je v pohodě. Na tohle sto potřebujeme machine part, což nám dělá palivo. Tak to má prioritu, že jo, to má prioritu. Tohle je jenom na servis, nebo, well, as well as share power and life support notifications are not shown for buildings with low priority. OK, takže tohle je v podstatě priorita, která říká, že tyhle budovy, které mají nastavenou vyšší prioritu, budou přednostně opravovány nebo udržovány a bude jim přednostně v podstatě přiváděna elektřina a podpora života, když to vyžadujou, že jo? Takže můžeme, některé budovy jsou prostě důležitější a některé méně. Řekněme, že výrobna betonu není tak důležitá a není potřeba, aby tam, aby to tak jakoby takovým způsobem opravovali, nebo aby se na to tak zaměřovali jako třeba výroba paliva, protože palivo nás spojuje se zemí a to nám dává životně důležitý materiály. Tak, my máme 104 betonů, 130, já si myslím, že tohle můžeme taky vypnout teďka v současnosti, tohle nepotřebujeme. A teď mě napadla ještě jedna věc, tenhle Yoda to tady vyložil. On to vyložil. Ono to bylo vypnuté. Aha, ono když je to vypnutý, tak se to neopraví. Aha. To je dobrý vědět. Tak to jo. A víte, co je zajímavý? Že čím je to opotřebovanější, tím tomu klesá produkce vody, ne? Protože když jsem se na to koukal, bylo to hodně, hodně v háji, tak to mělo jedna ze tří. Dobře. Máme přebytek dva. Můžeme vypnout směnu. Teďka noční, konkrétně teda. A je teda... je divný. Je teda blbý, že i když má, i když jakoby je to ta směna, při které to nepracuje, tak to spotřebovává... No, to o tom mluvím. Tak to spotřebovává elektřinu, jakože to je, že to furt běží, že to není, já jsem čekal, že to bude vyplý, jo, že to bude tohle z toho. Není. OK, další věc, která mě napadla. Ty fuel nalož. Tak. Už sice pozdě, oni to ty droníci tam odvezli, ale myslíš, že to bude takhle? To je jedna věc. Druhá věc, ty jsi tady, ty prosím tě, běž zkoumat tohle. Nechci tohle, co budeme zkoumat? Asi tohle třeba, proč ne? Ty to zkoumáš, zkoumá. Tomu dojde baterka, bude zajímavý. To bude zajímavý. Jako máme tady spousta těch vzácných kovů. To jsou věci, které těžíme a můžeme odvážet v raketách a pak je v podstatě na zemi prodávat a pokud se nepletu, tak z toho získáme ten funding. Tady ty prachy naše. Tak, teď si říkám, že možná by bylo, ale tady to nepotřebujeme asi úplně. Jo, to je přesně to, co jsem říkal, tomu dochází baterka, jak jsi na tom. Jo, už to doskenuje. Výborně, získali jsme 1250 anomálie. Nebo
z anomálie jsme získali 1250 výzkumů. Droník to ale bohužel nestihne, už asi zpátky. Rover. A já teda budu muset udělat to, my uděláme raketu, hele. Ale s tímhle. Kolik stojí fabrika na palivo? 200? Dobře, to berem. Jednu? Chceme jednu nebo chceme víc? Co chceme dál? Chceme něco? Chceme, ale prvé si vezmeme teda machine party. 20. Vezmeme si elektroniku. V příští epizodě se zaměříme na tu těžbu těch rare věcí už. Respektive pošleme si pro... Takhle, že by? Pošleme si pro... Jídlo vezmeme, doufám, že nemá nějakou spotřebu. Pošleme si pro kolonisty a pak začneme řešit a hnedka dalším projektem bude těžba těch vzácných kovů, abychom měli zase nějaký finance. Drony asi potřebujeme. Já bych je potřeboval dát na ten drone hub, tam ten druhej. 4 droníky vezmeme. Dobře, rover, explorer ani transport asi nepotřebujeme teďka. Si říkám, jestli to není plýtvání, jestli bych neměl postavit. Víte, co je nejhorší, ale teďka, když z toho vyskočím, tak ono, že to všechno... To mě štve na tom. To mě na tom štve nejvíc úplně ze všeho. Že já z toho vyskočím. A nebude to tam už. Protože já chci vědět, co potřebuju. Já potřebuju... Rare Metal Extractor. My ho zatím necháme asi pracovat na jednu směnu, protože i další směnu já budu potřebovat v nějaký hydroponický farmě. Tady jsou 3 lidi. Takže to je 7 lidí. Pak budu potřebovat nějaký lidi v diner. To je tady. To jsou 2 lidi. Řekněme, bude to jedna směna jenom tam. Uvidíme. Musíme to nějak... sehrát, dobře, ty lidi. Kolik je to teda? Ty seš 4 lidi za směnu. 7. 9. Ošetřovna, ta by se asi taky hodila, ne? 11 a jeden člověk zbyde. Může někde pracovat. Hele, tady může grocer. Distribuje teplá jídla and fresh produce, čerstvou produkci, ok. Tady pracuje taky jeden člověk, to je art, umělecký workshop, to se mi asi úplně jako... Asi úplně nepotřebujeme ze začátku. Living quarters... Nursery, jo, to je jako nursery, jo, tam žijou děcka, ok, tak jo, tak to už vidíme. A Research Lab 3 lidi potřebuje. Dobře. My máme Polymer Factory, Machine Parts Factory a my postupně přestaneme být závislí, že jo, na té zemi. Respektive budeme se snažit vyrobit si některé věci sami. Horší je, že ono to neukazuje, jakoby, co já k tomu potřebuju. A co to? Co, jako kolik lidí třeba, jakou směnu a tak dále, tak dále. Dobře. Nic, my si pošleme věci. Budeme se držet takhle plánu. Tohle to bude naplněný palivem za chvilku. Můžeme si poslat palivo? Aby to bylo rychleji. Fuel rafinery určitě postavíme. To si vezmeme. Přemýšlím nad drone hubem. Jedním. Se bude hodit.
materiálů. 15 polymerů, 20 machine partů, 5 electronics. Uvidíme. Mi to všechno zmizelo, že jo? Samozřejmě. To je hloupost. To by nemělo dělat. To je škoda, že to dělá. Nemělo by to. Není důvod, proč by to mělo dělat. Tak, polymery 15, jsem řekl, že jo. Machine party 20. Zase proč jako šetřit na tom? Proč si neposlat víc, že jo? Orbitální prouby. No, protože nás to stojí prachy. A my nechceme utrácet zbytečně. To je důvod. To je dobrý důvod, ale to není špatný důvod. Dobře, tohle co teda odpálíme, sice nám ještě zbývá 14 tun, ale peněz nám nezbývá příliš mnoho. Takže, a nebo já si pošlu rovnou ty budovy asi. Rovnou si to pošleme. Tak. Machine Part Factory. Tak, 400 mega, to je krásný. Já bych se ještě mohl podívat do výzkumu, jestli náhodou některá z těchto budov tam už jako není, jo? Že bych ji mohl vyzkoumat, ale tím se mi to zase zruší a mě se to nechce už znovu klikávat. Tak, jo, 5 jídla jsem chtěl, co ještě? 5? 10 pro jistotu. 10 pro jistotu. Odpálíme, raketa letí k zemi. Baterka dochází zde, ty jedeš, kamaráde, tak jeď. Ty zkoumáš? Neskoumáš, ty jedeš, proč to objížíš takhle blbě, to teda netuším, ale budíš. Máme ještě nějaký ty prouby? Máme 4 prouby. Netuším. Je dobrý je si nechávat, je dobrý je použít všechny, nebo... Ale jednu můžeme asi použít, proč ne? Použijem třeba sem. Ale anomálie, no vidíš, to se hodí. Tak, tohle zatím nepracuje, což je dobře, že to nepracuje, protože to nepotřebujeme. A já jsem udělal jednu blbost, protože jsem si měl vypočítat, co všechno budu potřebovat. Beton, dobře. Kovy beton, dobře. Beton, v pohodě. Open air gym, OK. A... Ne. Machine party. 2 machine party maintenance. To bude drahý. Ale máme jenom jednu směnu, tak snad to bude v pohodě. Dobrý, plány jsou jasný. Plány, které do příští epizody zapomenu, jsou daný. A my se... Tady probíhá dělba práce. Tyhle droníci to vozej sem a... Myslíš, že kdyby si jel semhle... Hele, 1000 jsme získali. Jo, tyhle droníci budou teďka schopní vozit to palivo odsud. Na ten sklad, jenže ona ta produkce je nízká, takže to je bohužel je stav takový, jaký je. Dobře. Hele, 1 ze 3. Proč 1 ze 3? Protože nepotřebujeme takovou produkci. Aha, jasně, já už to chápu. Jo, já jsem debil. Protože tohle spotřebává 1 a tanky jsou plný. Takže tak. Dobře, hele, plány jsou jasný teda. Všechno, co příště zapomeneme, víme. Tohle jsme vyzkoumali teda, tohle víme, tohle jsme vyzkoumali, raketa má doplněný palivo, tady je jenom 40, oho, protože my jsme vyzkoumali tohle totiž, že jo, předtím, a to nám snížilo potřebu, nebo to množství paliva, který ty rakety potřebujou, paráda, dobrý. Na výzkum se ještě podíváme příště, tady spousta novinek. Tak uvidíme, co budeme zkoumat dál. Pro dnešek je to ale všechno, takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.